Stále ještě žiju pod dojmem vědeckého pokusu z 30. března, kdy se skupina odvážlivců u Ženevského jezera pokusila napodobit situaci, která existovala chvíli po velkém třesku. Bude konec světa? Vytvoří se černá díra, která pohltí celou planetu, nebo ne? I takové byly obavy. Nakonec se nikomu nic nestalo. Zaujalo mě vysvětlení, které se objevilo v tisku v jedné následné debatě. Naše civilizace je v zásadě velmi primitivní. Jsme teprve 100 let po objevu rádiových vln, proto nemůžeme vesmír ohrozit. Musím říct, že se mi hodně ulevilo. Nesnad proto, že se velký urychlovač hadronů ukázal jako neškodná dětská hračka, ale proto, že teď už vím, jací jsme primitivové. Najednou se mi rozsvítilo v hlavě, mnohé se vysvětluje, když se dozvíte, že náš svět řídí primitivové. Jsme společnost šťastných lidí. 85% Čechů se hlásí k tomu, že jsou šťastní. Není divu, vždyť mají všechno, co si kdy přáli. Auta, supermarkety, dobré jídlo a pití. Můžete to někomu vyčítat? Každý chce být šťastný. Hodnotami minulých časů, například 19. století, byla poctivá práce, vzdělání, slušnost, řádná morálka a řád, pomoc bližnímu, láska, manželství a rodina. Naše štěstí je, že jsme se zbavili otravné práce. Jen méně než polovina lidí z celkového počtu obyvatel u nás pracuje a i ti s tím mohou kdykoliv seknout, protože práce už není povinná a v podstatě nemá smysl. Pracovat nikoho nebaví a mnohem víc si vyděláte v kasínu, nebo jako bílý kůň, nebo dealer drog. Vzdělání je k ničemu, o čemž svědčí to, že nejbohatší lidé u nás nemají dnes většinou ani maturitu a kromě toho si diplomy můžete kdykoliv koupit. Lásku, manželství a rodinu jsme s radostí vyměnili za svobodu a sexuální volnost. Ostatní takzvané hodnoty se všechny proměnily na možnost bez zábran podnikat a vydělávat, tedy na peníze. Tady si dovolím jeden historický exkurs. Hledáním štěstí jsou pověstní primitivní tupijové, indiánské kmeny z Brazílie. Čas od času se vydají hledat zemi, kde nebude práce nezbytná a kde budou zrušeny sexuální zákazy. Kde se budou moci naprosto svobodně věnovat požitkům, stance a pití. Už několikrát se dali tupijové na pochod, ale zaslíbenou zemi nenalezli. Nevím, proč se jim to nepodařilo, když u nás je to tak snadné. Vědci označují jejich chování za sebedestruktivní. Chtělo by se říci, to my jsme měli mnohem větší štěstí, ale o štěstí se tady nedá mluvit. My jsme si naše nové hodnoty poctivě vybojovali, nejdříve v sametové revoluci a pak 20letým usilováním o vybudování svobodné společnosti. Štěstí to je něco jiného. Britští výzkumníci zjistili, že štěstí je mít víc, než má druhý. Lidé se vždycky srovnávají se sousedem, s kolegou v práci a jsou šťastní jedině tehdy, když mají lepší dům, větší auto, chytřejšího psa a větší plat. Svoboda nám přinesla možnost poznat, jak dosáhnout štěstí. Vidět svět očima primitivů a nestydět se za to. Společnost, ve které žijeme, z nás udělala spoluuživatele štěstí. Často se lidé, kterým je to všechno divné, ptají, jak je možné, že mlčíme k rozkrádání a všemožným zlodějinám, že volíme chamtivé a nenasytné politiky znovu a znovu, že jsme sticha, když se krade, kam se jen podíváte, že policie nevyšetřuje a soudy neodsuzují a my proti tomu nic neděláme. Je to proto, že se podílíme na štěstí, které má tak roztodivné podoby. I kdybychom byli úplně na dně, alespoň se díváme v televizi na šťastné lidi, čteme o šťastných celebritách a radujeme se, že jsme s nimi na jedné lodi. Občas se někdo zarazí a řekne slovo morálka. To je takové zaklínadlo, které prochází dějinami. Kde se bere svědomí? Kantovský mravní zákon v nás. Kde se bere altruismus, strašidlo darwinistů? Když člověk pomáhá člověku a nic z toho nemá? Když zkoumá svoje jednání a přemýšlí, co udělal správně a co ne? Zvířata nic takového nemají. Chovají se podle instinktů a zákonů přírody. Bůh prý také nemá žádné vlastnosti. Jen člověk má schopnost rozlišovat dobro a zlo. Je zvláštní, že jenom člověk je takto vybaven. Asi to něco znamená. Nějaký úkol či co? Člověk se má každou chvíli rozhodovat, jestli to, co dělá, je dobré nebo špatné. Dostal k tomu i jakousi výbavu. Mozek, mysl, vědomí, city a tak dále, aby je používal. Proč to nedělá?
myslím, že jsme příliš primitivní. Ještě, nebo už zase, nevím. Ale jsme ve stadiu primitivů, pokud neužíváme nástroje, jimiž jsme vybaveni. Někdo říká, to je tím, že žijeme pohodlně. Jo, válka, okupace, totalita. To jsou situace, kdy se lidé dokážou rozhodovat, co je dobré a co špatné. Pak jsou z nich hrdinové nebo zbabělci, poctivci nebo kolaboranti. Ale tak to není. Nic se nezměnilo. Válka, ta trvá stále. Zabíjejí se lidé a my o nich víme. Okupace, ovšem. Vždycky žijeme ve vleku velkých mocností, více nebo méně zločinných. Totalita, v té jsme až po uši. V totalitě a diktátu peněz. A proto jsou i dnes zbabělci i poctivci, občas i hrdinové a spousta kolaborantů, kteří obdivují zloděje a lumpy. Jedinou výsadou primitivů je, že nemohou uškodit vesmíru. Nikdo nás nemůže soudit. Vždyť jsme teprve 100 let po objevu rádiových vln.